Takhle scénář, když podíš kilo jako a dodání nosíčka. Za půl hrot já. No papu normálně ne, tak to mohli vole, prostě dva. Nic toho. No, já ti pomůžu, jo. 3, 2, 1, teď. Teď tahám za materiál, tahám vždycky za tělo. Zaskne vám pásek nebo cokoliv jiného, ten člověk s tím poraněným hrudníkem spadne z té výšky na zem, až mu ty žebra rozhrtějí třeba dál pici, probodají nebo srdce nebo cokoliv jiného. Vždycky manipulujte za tělo. Dražovaný musíme ještě přesunout vejš, protože on nemá hlavu za to. 3, 2, 1, jdem! Musel, no, zpět. To vzdává nebo jeho co mohla vadit. 3, 2, 1. Není hovno. Na rampu. Tohle je připoutaný těma páskama. Jo? Tak jo? Jmenujeme jsme z ničeho lopatu. Ještě pojď. Za 10 000. No, říkali, že má ještě další. My když jsme udělali ten stůl poprvé, Stačí? jo,